Já jsem Jimmy D, a.k.a. Jimmy Dixon, a.k.a. Giorgio Bortoli, a.k.a. George Vakizashi a moje crew je Isle Empire. Kdyby úspěch měl vůni, tak vůni přesně takhle. S rapem jsem začal asi, když mi bylo 15 let. Základní škola, nějakým způsobem se odlišit od straček, co vznikaly a puštěli je v rádiu, takže v podstatě asi tak. Proč nehulím? Špatný stavy celkově. Dřív, když jsem byl mladší, tak mě to celkem bavilo, ale pak se dostaly takové panické poruchy, které mi fakt nevyhovují k tomu, abych mohl být nějakým způsobem tvořivý a něco dělat komplexně.
Na současném rapu mi vadí to, že spoustu lidí, kteří jsou na vrcholu, pořád fňukají a něco se jim nelíbí. Hele Jirko, jedeme. Krysy mám rád, můj spolubydlící pestuje krysy. Má dvě krysy. Jedna se jmenuje Kendrick a druhá Lamar. Minule v Brně frér pořádal akci. Bylo tam asi 5,5 lidí, protože to pořádal úplně v debilní lokalitě, kde snad ani nemohl přijít normální člověk. A v půlce našeho koncertu se sebral a zdekoval všechny svoje věci a vystřelil do prdele. Hej, nech mě domluvit, píčo! Na současném rapu přesně nesnáším tohle, že vždycky vyleze z klubu nějaký hůl, který mi skurví rozhovor. Takže tam prosím ptáka. Ptáka ne, to on to vykostičkuje. Na českém rapu mě sere to, že všichni fňukají. Ale co tě sere na českém rapu, že všichni fňukají, že jo? Revolta. Co? Ne. Všichni fňukají. Jakoby, no, mě serou takový ty... Mě serou takový ty, vole, lidi, kteří fňukají kvůli tomu, že si myslej, že si to zaslouží a přitom si to nezaslouží v Čechách nikdo. To mě strašně se. Jmenoval bys? Jmenoval bych jak svině. To ne, to by byli zase ukřivděni. Zase by brečeli, víš co? Protože ty lidi jakoby v tom rapu brečej. A fakt brečej a furt jenom brečej. Kámo, jako víš co, dovedeš si představit, dovedeš si třeba mě představit, já prostě tohle rapu 10 let a nikdo mě vole 8 nezná, víš co? A brečíš? Ne. Ale všichni brečí. Proč bych to dělal, vole? Proč stojí o uznání? Proč někdo stojí o uznání? Je to tak, že všichni brečej. Všichni brečej, vole, jsou to uplakance. Jo. Já myslím, že lepší rozhovor nikdy nedostanete od nikoho. Protože tvůj nejoblíbenější MC brečí. Právě teď? Ano. A když si pustí tohle video, tak bude zase brečet. Tyhle, to bude bullet, jak svině. Ale každý. To je čurák, ty vole. Jak si tohle budu dovolit říct a založit na drazi. Jdeš radši fast food, Jirko, čau. Ty jsi odhalil moje pravé jméno. To ne! Going
to umíš být, prosím, kdo balí, ten pálí, nepálí, chtěl bys začít, pojď ti ukáž, že jsme to malí, haters jsou pomalí, kruška živý, mrtvý, půlte si z hůrový, verím to vítězství, že si má poselství, ten poselé vymyslí, vrtí, hraní ti, všude ti hraně větší. Právě v tuhle chvíli tvůj oblíbený MC brečí. Můj oblíbený MC neexistuje, protože tenhle kluk mluví jenom o hulení. A to se nikomu nelíbí. A proto všichni doma brečí. Oblíbený MC. Tak proč hulíš? A protože chci. Hej Lukáš. Proč hulíš? Lukáš, jo, odešel Pouzar 100. Co ti vadí na dnešním rapu? Že je na hovno úplně. Jo, a všichni brečí. Všichni brečí. Všichni bůli. Co se minule v Brně, tam byl buzerant, který nám dluží peníze, takže ozvi se mi, kundo, rád mě pokouříš. Mě taky, ty jsme. Balgram, love na můj účet. Na můj účet. Bolin. Co chystáš? Věci, hodně věcí. Videoklipy a písničky. Ohulení. Vzkaz na závěr. Mějte rádi Chrissy a milujte Izo. Čau. Mějte rádi Chrissy.